Čus lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska bych se s vámi chtěl společně podívat na Sibřenovo shrnutí Clash of the Stars 7. Dneska si jdeme zrekapitulovat Clash, který se odehrál 27.1. neboli včera. I první karty jen tak trošku proskáčeme. První byl Psychomichal proti tomu Norovi. Ten Nor nic nepředvedl, vůbec nic jakoby. Beckys proti Alekimu. Upřímně ani nevím, kdo to byl, vole, vyhrál Beckys, jak vidíte, ale pak ten Pablo proti Rybkovi, nic moc zápas. Pak něco, kde Moje malé shrnutí k těm třem zápasům. S tím hodnocením Pabla s Rybkou a Honora, tak to plně souhlasím, to bylo dost nudný a jednoznačný, ale třeba zápas Alekyho s Beckysem mi nepřišel zas tak hroznej. Sice to vypadalo jak nějaký fight dvou středoškoláků, kde Beckys byl takový ten agresivnější, rozdával ty rány a Aleky byl zase ten, co se brání. Tou stranu zase to vydržel. Na poměry Clashe mi to přišlo takový běžný fight. jsem jakože tak napůl zklamaný, napůl překvapený. Cookiesman proti klukovi s kamením. Kluk s kamením už měl času na trénink strašně moc. On fightil nejdříve s Rošťákem Svobíkem, potom fightil to 3v1, dejme tomu, a potom fightil ještě proti Fregamerovi. Tohle byl jeho čtvrtý zápas. I kdyby, tak ten typ měl 3x4 měsíce na přípravu, rok. Kamo, po roce už ne, že umíš, ale prostě víš aspoň trošku. Dobře, já chápu, že oni oba dva jsou takový, no víme jací asi, ale předpokládal jsem, že borec mu tam bude sázet aspoň něco, rány, postoj, cokoliv. Ale on ho tam vždycky vyklinčoval, snažil se dostat na zem a na zemi ho pořádně ani nemlátil. Takže tohle kamo bylo strašně zklamání. Ne, že bych to nepřál tomu Cookiesmanovi, ale s tím, jak zápasil Cookiesman, tak každý člověk, co rok trénuje, tak by ho tam úplně zničil. A tak zase šel proti klukovi s kamením, takže to chápu. A překvapilo mě. Tady bych asi jenom doplnil, že taky to nebyl první zápas Cookiesmana, takže jeho výkon taky nic moc. Fandil jsem mu, nečekal jsem, že vyhraje, ale jsem rád, že vyhrál. Co se týká kluka s kamením, tak si myslím, že si to prohrál dost sám, protože se bojí dostat ránu. Si mohli všimnout, že na začátku zápasu mohl uškrtit Cookiesmana, ale dostal jednu pěstí do obličeje a to pustil. Myslím si, že těma matama podobnejma asi dost zničil ten zápas. Mě, že Cookiesman má kámo 165 cm nebo kolik, ty vole, to mě hodně překvapilo. Elmo proti Maniak Cop, kámo, tady musím dát obrovský, ty vole, shoutout Maniak Copovi neboli Petru Rajfovi. Kdo z vás to viděl? Petr Rajf tam dostal neskutečný knockdown, ty vole. Borec dostal vypínáka a já jsem myslel, no tak jako, no tak Borec prostě, pro něho tam jedou havraní. Kam on se ještě zvedl a odfajtil to. Takže tady vole velký shoutout. Pokud se nepletu, tak to šlo na body, bylo to 2-1 na body. První kolo Elmo, druhé Maniak Cop, třetí bohužel zase Elmo. Já jsem fandil Petru Rajfovi, ale Elmo si to prostě vybodoval, bohužel. Lady D. Chtěl dát i shoutout Elmovi na to, že to je rapper, tak předváděl dobrý zápas, měl dobrý pohyb, rozdával tam dobrý a přesný údery, měl celý zápas navrch nad Rajfem, jediný vlastně kdy prohrál, bylo to druhý kolo, kdy ho Rajf dostal na zem a tak se to táhlo v duchu celého kola. Jí proti. Překvapivě ne tam té druhé slečně, já jsem na ní plánoval točit video, kam to, co narovala na Instagram, byl bizár. Ona prostě dávala fotku ve svém spodním prádle, ale zazumované na své nohy a spodní prádlo a tam kámo křoví, úplně, ale neskutečně křoví. Bizár, že takovéhle věci Instagram nemáže. Hodně velký bizár. Každopádně, tato slečna se mírně pokálela, jak házela ty exkrementy, no tak sama se pokálela, očividně byly její, protože nenastoupila do zápasu a pak tam plakala na Instagramu, že nejdřív že nemohla spát, protože na hotelu rušili a potom úplně nějaké debilní vymluvy, protože nenastoupila, že se cítila špatně, hovadiny ty vole. A nastoupila nějaká slečna gymnastka, pokud se nepletu, která prohrála 0-3 a tak nedivme se, byla to, ona doslova nastoupila nějakých třeba 10 minut do zápasu. Zach proti... Když jsem tu změnu vlastně viděl poprvé, tak mi přišlo, že to byla jako nějaká holčina, kterou tam někde našli a řekli, že se nepůjde zápasy. To údajně měla nějaký den na trénování s tím, že se tu změnu dozvěděla asi 10 minut před zápasem. Klobouček, že do toho vůbec šla, že přežila ty 3 kola. Já když jsem to vlastně viděl, tak mi to přišlo jako souboj dvou sester, kde Lady D byla ta starší a Eliška ta mladší. Tak mi to jako fakt přišlo dost vtipnej a nerovnej souboj. Lady D byla ještě o hlavu větší, určitě byla i těžší. Bayerovi. Hej, tady musím dát dobrovský shoutout Bayerovi, ty vole. Je sranda si z něho dělat srandu. To 100%. Budu si z něho dělat nadále srandu. No samozřejmě. Ale Borec se naučil kámo za ty 3 měsíce postoj jako blázen. Souhlasím. Nečekal jsem, že bude mít takový postoj, čekal jsem, že bude mít zem super, protože dělá judo, nevím, 7 let, nebo strašně dlouho dělá judo. Ale kámo, ten postoj, Borec se fakt natrénoval, to tam šlo vidět, kámo, že Borec byl kyslý, scary. Furt si z něho budu dělat srandu. Každopádně Borec si tam asi chtěl vybít trošku hněv, šlo to vidět a předvedl jako super zápas. To o tom žádná, ti dva borci, super zápas jako blázen. Ale jako představ si, kámo, že uděláš submisi na judistovi. No styděl bych se, ty vole, být tím judistou. Ale ne, nemá se za co stydět, byl to fakt krásný zápas. Ty divácky, sportovně, nádherné. A teď už se dostaneme jakože do vod, které jsou probádány
mnou a myslím si, že byli trošku scripted. Johnny proti Kroky. To byl ten typek, co má vyrvaný zub z toho a nosí tu uniformu takzvaně z té říše, jenž byla třetí. Tady jsem si prostě řekl, že to je scripted jako debil. Kamo, já se omlouvám. Ten zápas vypadal tak. Oni nastoupili a první věc, co se stala, ten Kroky stál, Johnny se proti němu rozběhl, vzal mu double leg, sundal na zem, konec zápasu. Mám jakože otázku. Já si myslím, že to je scripted upřímně. Já myslím, že jsou domluvení, protože oni se nějak beefou na TikToku a velké hroty na tiskovkách, přitom v realitě dle všeho jsou kamarádi, takže tam jde vidět, že jednak tenhle beef je falešný. Podle mě i tady se domluvili. Řeknu vám, proč si to myslím. Instinktivní reakce jakéhokoliv člověka v moment, co se na tebe kdokoliv rozeběhne. To nemusíš být trénovaný nic. Někdo na tebe běží, co uděláš? Utíkáš. Trénovaný zápasník by mu tam poslal vole pravou, anebo by vole vysproloval cokoliv. Ale dobře, dejme tomu, že ten Kroka netrénoval vole. Byl to vole syn Aleše Vejra. Tak aspoň kámo borec krok dozadu něco. Ne. On tam stál, jak tvrdé i a borec mu tam šel double leg, sundal ho, dokončil. Tady se Sibiřanem nemůžu vůbec souhlasit, protože je potřeba brát v potaz, že to amatéři, respektive Johnny říkal, že trénuje už nějaký 2 roky, že to tajel, že to Kroka je úplný amatér a nemá prostě zažitý tyhle automatizmy, když na něj někdo vyběhne, že prostě má uskočit dozadu. Druhý faktor je ten, že Kroka si chtěl plácnout, ale Johnny nechtěl a chtěl využít nečekaný situace a šel prostě po nohách, aby ho dostal na zem. A co nejdřív ho ukončil, když byl o nějakých 20 kg lehčí, takže tady vůbec nemůžu souhlasit se Sibiřanem, že to bylo nějak scripted nebo něco takového. Proto si myslím, že to bylo scripted. Sorry, myslím si to, vypadalo to tak. A teď už se přesuneme na hlavní kartu. Bertík versus Gapa. Bylo to v pravidlech sumo a co mě velmi překvapilo, byl ten fakt, že kamo Gapa, přestože rozbil váhu, protože jeho váha prostě nešla změřit, takže můžeme se dohadovat, kolik má ty vole. Podle mě 200 plus. Nedokážu odhadnout, kolik nad 200, ale 200 100%. Tak Gapa prohrál. Ten Bertík měl 135, pokud se nepletu v tom sumu, a oni byli v takovém kruhu a prostě se museli vytlačovat z kruhu. Nevím, tohle to bylo strašně nudné. Já chápu, že to chtěl obzvlášť. Extrémně nudný to bylo. Divácky. 2 morbidně obézní lidi, kteří ty vole mají možná tak 5 roků na tomhle světě, tak se vytlačou z kruhu. No to je velmi velká zábava. Ne, fakt to byla nuda, kámo. Les, jestli tohle sleduješ do příštího gala večera, nedával už bych tam sumu, je to fakt nuda. Denča Rendová proti Inket Dory. Kámo, tady musím dát největší shoutout Denče. Kámo, Denča, příprava, byla fakt připraven. Každopádně, Denča, solidní výkon, nádherný. Ty puškiky, jeby, háky, Baba Jaga proti Žralokovi. Pár lidí mě tam přišlo, že byli trošku, jestli chápete, co ti myslím, že tam byli tak trošku. Žralok mi tak také připadal, ale nechci tady samozřejmě soudit. Clash netestuje, takže vlastně tam může každý kdokoliv přijít na čemkoliv. To od prvního gala večera vidíme, že tam jako občas lidi jsou, že jim zuby dřou o sebe. Já jsem četl nějaké komentáře, že nedokázal vypnout amatéra. Hele, já jsem říkal Baba Jaga, ty si teď jde honit ego prostě na amatéry. Od poprvé, co ho ohlásili, tak si tohle to myslím. Každopádně šlo vidět, jak se tam s ním hraje. Nejspíše mu tam zlomil nos nebo něco. Tím high kickem, protože vole, instinktivní reakce Žraloka je utíkat, takže vole se sklonil, utíkal mu, tam hodil vole high kick na hlavu, zlomil mu tím nejspíše nos, nebo minimálně jak narazil, vylomil něco. A tam bylo vidět prostě, že mu tam dával mu tam spotky, dával mu tam kopy do břicha, low kicky, si s ním prostě hrál. Sorry, ale Baba Jaga tam bylo vidět, že ho mohl vypnout okamžitě, protože vole Žralok se nekryl nic. Co byste čekali, Baba Jaga vyhrál logicky asi. A potom fight. Myslím si, že by slušelo cenit Žralokovu odvahu, že vůbec do toho zápasu proti profíkovi šel, že vůbec ustál skoro 3 kola. Je to vlastně rozhodčí, ukončil nějakých 20 vteřin z konce, aniž by to Žralok odklepal. Myslím si, že spoustu lidí i profíků by se v tom high kicku už ani nezvedlo. Žralok tam prostě přestojí zlomeným nosem bojoval dál. Ještě jako v tom jiném kole dostal hák na ten nos, který mu ho zase srovnal, že už to pak jako později nebylo vidět, že ho má vyloženě zlomený. Mu dát kredit za to, že vydržel ty 3 kola a kolik toho snes, hledě na to, že Baba Jaga si s ním teda jako hrál, ale tak toho snes nesmysl. Fajne versus Gangsta Boy. Tohle je velmi kontroverzní, jelikož já jsem na svůj Twitter a na Instagram jsem to pak přesděloval, psal toto. Pustil jsem si teď 5krát toho veselého ze záznamu. Co jsem si pustil? Borec ho objal, jo, kdo z vás neví, co se stalo, tak byl walkout a Veselý Tadeáš šel tou uličkou a najednou na něho tam někdo skočil, spadl a pak nenastoupil do zápasu. Napsal jsem na Twitter a Instagram, borec ho objal, Veselý spadl, žádná rádna, žádný hod, jen obejmutí a spadnutí. Stage ty jako prase, ale můžu se mailit. Na mě úplně souhlasím se Sibiřanem. Když jsem to poprvé viděl, tak jsem si taky nebyl jistý, jestli dostal pěstí ze zadu, ale potom, co bylo víc opakovaných záběrů, tak bylo vidět, že ho prostě jenom objel kolem krku. Dáš se chytnul za obličej, válel se tam na zemi a ve výsledku se z toho dělalo to, že ho museli odnášet na nosítkách, že údajně měl zástavu srdce. Tím se vlastně zápas zrušil a jediný, co jsme se dozvěděli, zápas by se měl odehrávat
trénovat na příštím gala večeru. No, přišlo mi to taky scripted. Vypadalo, že to bylo domluvená stage, že borec se prostě pokálel a prostě nechtěl zápasit. Tak si domluvil kámoše, že hej bracho, prosím tě, skoč po mně, já nechci do zápasu, děkuju. Jako to, že tady až posledních pár měsíců vypadá taky docela. To se nebavme. To jako borec zhubil 30 kg, no nebavme se asi. Takže tento zápas neproběhl. Zápas bude, upřímně úplně nevím, příběh ke mně trenér, ten říkal, že měl zástavu srdce, že dostal granáta při nástupu do klece. No, já jsem teda upřímně granáta neviděl. Já jsem viděl, jak borec tam po něm skočil ze zadu, tak ho vzal za krk a tady až se otočil, spadl na zem. To bylo všechno, co já jsem viděl. Tak mi bylo řečeno, že mu tahali jazyk. Nevím, Tadáš na svůj Instagram dával nějakou lékařskou zprávu, které nevěřím ani chuj. Tadáš samozřejmě má soukromý profil, aby si na tom nahnal followery. Přestal cítit DKK, komoční, na místě byl několik minut v bezvědomí, má amnézii na úraz, bez nauzej či zvracení. Nevím kámo, nevěřím tomu ani chuj, ty vole, vím jak je Tadáš. Sorry, já tomu prostě nevěřím, vole. Já jsem si 5krát to pouštěl ze záznamu, ho se tam nikdo ani nedotkl. Jako sorry, pokud ty vole jsi schopný, když ti někdo skočí na záda, hned tě pustí ty vole spadnout takovým způsobem, nevím, nevěřím tomu prostě. Můžu se mýlit samozřejmě, ale já osobně tomu nevěřím. Mína versus Laduška. Reálně kdo čekal něco jiného. Mína tam prostě jí zdemolovala, agrese Borka ji tam zničila. Podle mě Laduška nedokázala trefit ani jednou, jako to bylo insane, kámo. A prostě bylo vidět, vole, že když si pořádně ne, když si pořádně naštvaný, vole, že to prostě insane, kámo, insane. Denča podle mě předvedla hezčí výkon, protože měla, vole, aspoň trošku schopnou soupeřku, protože Laduška předvedla úplně, no. A podle mě Borka ani netrénovala upřímně, ale kámo, Denča podle mě nejlepší výkon večera pomalu. Buď to Zach nebo Denča. Zápasu mi nebych jenom řekl to, že souhlasím s tím, že Renča předvedla lepší výkon proti Inkeridory, jakož měla o něco těžší soupeřku. Myslím, že i tak Mína předvedla dost jednoznačný výkon proti Ladušce, dala jí vůbec čuchnout, úplně ji tam rozdrtila. Když jsem se jako na to díval, tak mi Laduška přišla jako taková ta random nevinná holka někde na ulici, která se zapletla do bitky a rozbrečela se tam, protože asi po druhém nebo po třetím, kdy to vlastně už byl konec zápasu, tak tam Laduška minimálně měla na krajíčku, to bylo docela vtipný. Nevím, proč do toho šla, když tam vlastně nic nepředvedla, dělala se jenom ostudu. Nejlepší výkon večera. Poslední fight Psychopat Bear proti Jaromíru jsou kupový. Tady jsem se opět vyjádřil na Instagram, Twitter, kdy jsem napsal následující. Bear je troska, pochopí možná tu jeho roli během build-upu k fightu, ale během fightu tohle předvádět jen ukazuje, že má strach z normálního zápasu, kde by asi jinak prohrál. 45 letý muž, ostuda, snad to jeho dcera za pár let uvidí, až vyroste. Ostuda. Kdo z vás Když řekne něco Sibiřan, tak bych řekl, že si myslím, že to bylo scripted. Prvý, on si v nějakém rozhovoru říkal, že si Soukup jde pro vítězství a víc to bylo v boxu. Je to prostě jenom taková šaškárna pro diváky, aby si koupili per-view, takže myslím, že jednoznačný, že to bylo scripted navíc. Bayer byl vybodovaný za nějaký fauly, s tím, že dvakrát to bylo za hlavičky do Soukupa. Na druhou stranu si nemyslím, že to mělo nějakou intenzitu, protože na Soukupovi nebyl vidět žádný šrám z těch hlaviček a po třetí to bylo, že tam mlátil do Soukupa pěstí i po tom, co to rozhodčí zastavil. Bayer byl vybodovaný a tím vlastně prohrál. A myslím si, že to bylo scripted už jenom kvůli tomu, aby v příštím zápase šel s tím Lesem, což je vlastně jako poslední účast Bayera v tom kleši. Dojejí to pořádně fanoušky, lidi, co si koupí lístky i u obrazovek, takže myslím si, že jejich cíl bude krásně splněný. Víc, co se stalo, tak se stalo to, že tu roli Psychopata Bejra všichni známe, to, co předváděl na tiskovkách, všichni víme. Každopádně začal zápas a borec měli to v boxu s Jarmírem. On ne, že by začal dělat nějaký technický box, cokoliv by mohl dělat, co je v pravidlech boxu. On ho začal klinčovat a v klinči mu začal dávat hlavičky. Prosím vás, takže pokud se nepletu, tak dostal bod dolů něco, protože tam jsou polští trenéři, tak ještě něklovu. Nemůžeš glovu. Jsem mu tam říkal, že nemůžeš hlavičkovat, ty vole. Hadejte, co Bayer dělal. On ho podruhé napomenul, že nemůžeš glovu. Na potřetí už to byla diskvalifikace. Aleš Bayer nevyhrál jediný zápas. Proti Pstruhovi diskvalifikace. Proti Grznárovi tam to byl medical stoppage nebo něco takového, nebo přímo prohrál, kdo ví, to už si nepamatuju. Teď opět diskvalifikace. On si to odůvodnil tím, že viděl Lesíčka a chce jediný zápas, co chce Lesíček. Mi tě líto, Alešku. Je mi tě líto. Jo, já děkuji všem za sledování tohohle videa. Nezapomeňte dát like, odběr, padně mě můžete sledovat i na jiných sociálních sítích, které máte dole pod videem.